Garnier Pure 3 v 1 uvádí Milana, Danu a Lindu. Lidi, co mají odvahu dělat věci čistě podle sebe. To není jednoduchý. Linda byla původně modelka, ale v srdci vždy barbarka. Začala se líbit až umazaná od bláta. Milan v Anglii studuje odivní design. Věří, že jeho modely jednou obléknou slavné osobnosti. A tohle je Dana. Svým jedinečným způsobem maluje známé zpěváky. Zatím jen podle fotek, ale brzo jí budou stát modelem. Žádné překážky je nezastaví. Jdou si tvrdě za svými cíly. Tak jdi do toho i ty. Když ukáže si pravý já, to čistý, teprv pak se budeš opravdu líbit. Garnier Pure 3 v 1. Čistě podle sebe.